sedni. Štěkni. No máš od babičky šučičku. Od babičky sedni. A štěkni. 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 No šikulka. Čendo sedni. Sedni. Dej pac. Šikulka. Druhou. Šikulka druhou. Tuhle chci. Šikovnej jsi. Dej mi tu. Čendo, sedni. Dej pas. Šikulka, druhou. Tak, hodnej, dej 5. 5, ne 10. Au. Šikulka. Čeně, lehni. Čendo, lehni. A mrtvý. Zůstaň. Mrtvý. A zůstaň. Tak je hodnej. Čendo a sudy. Lehni. A sudy. No šikovnej. To je šučička od babičky a od dědečka dobrá. Čendo. Popros. Šikovnej, brouček. Šikovnej. Ještě nesmíš. Čendo. Nesmíš. Nesmíš. Čendo. A nesmíš. Vem si ho. No to je šikulka. Je to můj malej. Popros. Sedni. Štěkni. Šikulka. Tady. Sedni. A dej pac. Šikulka. Druhou. Šikulka. A dej 5. Sedni. A dej 5. Dáváš 10. Miminko, lehni. Čendo, lehni. A mrtvý. Ne, sudy. Tak znovu. Lehni. Lehni. A mrtvý. Čendo, mrtvý. A zůstaň. Tak dobrý, ne? Čendo. Dobrý. Jo. Spolu do držky. Ty s držkou jedna, ty jsi mě kousl do držky.